Hodiny na nádvoří Zámku Ostrov Veltrusy byly uvedeny do provozu na Mezinárodní den památek a sídel. Času máme stále málo a občas je dobré jej pro zachování psychického zdraví neměřit. Na nádvoří Zámku Ostrov Veltrusy ale funkční hodiny již dlouho chyběly. A že nejsou jen tak ledajaké. Původní hodiny z přelomu 18. a 19. století mají dlouhou historii a jejich cymbály z období baroka, které ještě čekají na opravu, budou v budoucnu zvukově doplňovat atmosféru Veltruského barokního zámku. Dežto cymbál je vlastně miska, na kterou zvenku tluče kladivo, který je ovládaný lankem, za to lanko tahá ten hodinový stroj, ať už starý, historický, mechanický, anebo dneska vyrábíme zase na bázi elektric, elektromotoru s převodama, který tahá za kladivo, který tluče zvenku na ten cymbál. Ten cymbal odbíjí, kolik je hodin, kdež to zvon ten většinou odbíjí akorát v poledne, že se rozhoupe a zvoní třeba pět minut, ale ten neřekne, kolik je hodin. Pokud nepůjde elektrický proud, hodiny se zastaví a po opětovné dodávce proudu se sami srovnají na správný čas. Automaticky se také poradí se změnami jarního a podzimního času, možná lépe než někteří z nás. O finance na opravu hodin se postarali golfisté, kteří pořádají pravidelný golfový turnaj právě na území Veltruského parku. Ten turnaj nazýváme Cross Country Golf Veltrusy a je to setkání přátelů golfu, přátelů benefice a kolegové, kteří se zúčastňují, tak věnují, respektive výtěžek z úvodních plateb, jde na nějakou nadační činnost, kterou si vybere, kterou nám nabídne Kastelán zámku. V loni jsme například z toho opravovali bysty v pavilonu přátelství, letos tedy hodiny, co nám připraví uvidíme. V zaplněném Rudolfově sále vystoupili v rámci programu žáci a pedagogové základní umělecké školy Kralupy nad Vltavou. A kolik je přesně hodin, to už se nyní dozvíte i na nádvoří zámku Ostrov Veltrusy.